Hepšu! Na zdraví! Hepšu! Na zdraví! Kevine, můžeš už sakra přestat kýchat? Já tady hraju! Promiň, Alexi, nemůžu si pomoct. A proč ne? Protože kdokoliv lekne tohle video, tak si pšník! Kýchnu! Hepšu! Hepšu! Dobře, dobře, chápu, tady máš kapesník. Jo, mnohem lepší. Konečně, teďka se můžu dívat na YouTube video. Oh, Alexi, co ti to pípá z tvýho mobilu? Jo, to je zvuk odběratele. Zapne se úplně vždycky, když někdo dá odběr. Alexi, jsi si jistý, že to chceš mít na svém mobilu? A sakra.